To bylo podraz, kdyby si to panáka nedal se mnou. Jedu na křepel, co ty vole? Do. Kaves. Tak křepel na to hovno patný, vole, tam nedojedem. Hej, stop. To určitě ne, vole. Hej, vole, pojď, když si ho, vytíž si telefon, vole, pojď. Jsi to panáka. Marťo. No, on si vypal celkou folu, já mu stejně to znaleju, vole, pojď. Matějovi nezdí. Hajzl, vole. Dělal jsi z panáka. Ty děláš jak kdyby, vole. A ty děláš nějakou dobrotu? Hej, pana Ostroha sír. Jestli nám Ostroha sír. Fakt, vole. Kousek gelovýho nechtu, tak to neřešte. To je v pohodě. To nevadí. Jsou strávy. My strávíme všechno úplně. Aj olej, aj vole, třeba ocelí říkala, vole, vyhulhulka. Co kde najdem, to tam nalejem. Já jsem taky takovou Ostrohu síru. Já strašně nechci přijel. A teď je to docela dobře, to strouhání toho sýra. Spaghetti, vole, s masem. Nikarem. Já strašně nechci přijel teď. Cože? To jsem úplně v piči teď, ty vole. No já taky, ty vole. A jako proč? Ty jsi sama to zavolat, neříkej proč. Mohl jsi sama? Pěsty? Ještě později. A teďka prda u toho strouhání sýra, co bys jsem to řekla? Je těžký se bránit, no. Tak jo, vydrž. Hej, něco tam. Já si prda. Já jsem dobře fuklý, jo. Ty vole, já jsem pěkně fuklej, ty vole. Jak okurka, vole. Máš skopaná. Takový malý, jo. Jistý motor. Hýbešov. Hýbešova. Já se budu lehnout, takže jsem se vykomatil, až jsem spal. Kristy, už jsi to nasal.